Bráško, založili jsme nový kanál, kde najdeš ty nejlepší momenty z mých streamů. Pokud to bude content líbit, pošli tam suba výšek. Díky. L. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a u dalšího pondělního diváckého hashtag nejlepší divácké replay týdne. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Dneska se tady podíváme na uh, velmi zajímavou bitvu s strojem, který se tady ještě neobjel v této videostérii. Je to odhráč Dementos uh, s, se Super Super Conqueror pro mě osobně subjektivně jedna z nejlepších desítkových heaven. Je to proto, protože Conqueror kombinuje tolik vlastností, které jsou pro tank důležitý víc než prostě různý jiný dobrý vlastnosti. Uh, mluvím převážně o armoru, který tady ten stroj má. Můžu tady, prosím, můžu, můžu mě přestat blokovat i TPčka tady. Uh, Bavíme se samozřejmě o armoru, který ten stroj má. Tureta je takřka neprobitelná, jediný výstupy jsou v podstatě Kopulka a Turet Ring. Vrchní plát takřka neprobitelný, protože tu je space Armor. Velmi do. Zase to Kámo, velmi dobrý side armor, jste schopni bokama jako efektivně sidescrapovat uh, při dobrém nauhlování, vás nejde probít ani do boku. Velmi dobrý děl 10, stupňů deprese, heše, heše na hečkách s 515 alfou, 38 maximálka, což není zas tak, zas tak jako hrozně málo. Uh, takže ve výsledku, ve výsledku tady ty vlastnosti dělají za Super Conquerora velmi dobrý stroj a jak říkám, je to spolu asi s padebéčkem, a či tady ty tři heviny, tak jsou mu asi uh, top 3 desítkové heviny. A jsou to dělíky. Takže Dementos tady samozřejmě takeuje královskou pozici a tohle je přesně pozice, kde se super konkurorem chcete být. Uh, pokud budete hrát opatrně, pokud nebudete ukazovat těm TDčkám vanu, tak Dementos tady bude schopný nafarmit neskutečný bambiliony damage a taky bude schopnej ocinkat. Vidíme, že co prase na něj točí. TDčka tady mají docela campfest a schválně mě zajímá, kolik bude mít dementos na konci bitvy obouncováno. Protože něco mi říká, že on tady bude bouncovat úplně všechno. Ty TDčka, ty TPčka, prostě, jak říkám, úplně všechno. Takže hnedka tady dává nějaký rány. Tady ta rána měla být gold na takovouhle vzdálenost do tanku, jako prasata a prostě tanky, co mají docela jako pěkný, pěkný uh, armor na, na tývaně, tak já radši střílím goldy, je to jistější rána, ale tady bohužel, tady bohužel jako chyba píku, tadyhle ten pík byl takový trošičku, trošičku jako úplně zbytečný. Uh, naštěstí má ještě nějaký HPčka, vidím, že tady vozí, že tady vozí vylepšený hápka. Já jsem ostopně, osobně na Superkongu za stánce vylepšeného armoru, protože vám pomůže s armorem nejen boků, ale i ty věže, i upper plateu, i vany, jak tady opět trošičku špatně jimnutá rána. Na druhou stranu to TP se nauhlovalo docela pěkně, takže uh, tohle to spíš než chyba Dementose, tak je spíš dobrým plem toho TP. No, ta by je taková utahaná, klasický, kla, klasický láče z doly, Uh, za dvě minuty bitvy umřel teprve jeden tank, což je, což už je dlouhá bitva. V leté době jste schopný být třeba do dvou minut v garáži s, fin s bitvou. A Dementos tady pořád farm. Moc hezká rána do kopulky prasete. Hezký aim, hezký aim. Uh, vidím podle... Myslím si... Dementos, jestli vidíš tady to videjko, tak mi, tak mi klidně napiš, jestli hraješ touch, ale já si myslím, že hraješ touch. Já si myslím, že hraješ touch podle toho, jak, jak, cukáš kamerou při otáčení a tak. To je, to je prostě klasický touch gameplay. Pokud hraješ na tači, tak hezký aimy, hezký aimy. Hezký aimy. pěkný aimy, vidíte. Dílo Super je schopný na středně dlouhou vzdálenost i trefovat Big spoty bez nějakých větších problémů. Trefil uh, kopulku, prasete teďka kopulku TP, tady šťastnou ranou, která vykompenzovala tu minulou ránu, kde to konveje bounce 0 na upper plate. Tak tady trefil hezký pixel a zároveň i roll 0, a tady si teďka dojede proto to TP. Když se podíváme na tu bitvu, tak ta bitva nevypadá vůbec dobře. Je to, je to 3v4. 3v3 s tímhletím letím kilem. A Dementos má 5140 damage a 3 killy. A ještě tady je raketa, raketa HPček. Full HP devítkový joch, který teďka přijel z okružní projížďky po městě dolíků. Bohužel, no bohužel, ono to je možná dobře. Uh, jinak tady zajímavá pene do toho boku, uh, docela si myslím. Ten joch měl naštěstí pro Dementose 3 ranku, to znamená dal mu jenom jednu ránu. Krásný management, krásný manag management munice, tady musím pochválit. Tady je vidět, že, tady je vidět, že Dementos uh, má ty britské tanky už trošku nahraný a má naučený prostě, co probět s hešema. To je, to je hrozně příjemný vidět. Killshot hešem, Pak se mi líbí tady ten gameplay zatím. No a Estovka prostě full HP, taky. Pokud že to vzala, tak trošku s tím johem, tu okružní projížku po dolech. No a v uh, chvíli nám umírá kubík rublík na, uh, teda enemácký kubík, kubík rublík nám zabí prase. A Demento zůstává 1v2. Velmi chytře, velmi logicky si nejdřív zabíjí TP, který byl one shot a E100 už po druhý bouncuje. No a tady vidíte, že prostě, jo, ale když porovnáme tady ty dva tanky v metě 2022, tak je asi úplně jasný, který tank z těch dvou je lepší a teda vůbec nevím, proč to není e stovka. Jo, prostě Ekilo je v této metě tak hrozně zbytečný, prostě z... na to jako. Je to je stovka, on by asi mohl jako aimnout kopulku, ale on je prostě hloupej, ono to nenapadne a nechá se rozfarmit do věže. Takže jdeme to s touhletou dobou, už má 4140 nabouncováno, 8500 damage a... <laughs> hmm, a a, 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 prostě to, prostě tady už vidí, že ta s je úplně, ale úplně v prdili, jak Baťa s dřevákama. A v momentě, kdy ho po čtvrtý bounce nul, tak myslím si, že od teď Demento se napadne, že by si mohl tu bitvu ještě trošičku zpříjemnit a rignout si, rignout si Fadina. Hodinová medaile, kdybyste nevěděli, to je docela vzácná medaile. A je to medaile, která, kterou dostanete, pokud zabijete vaším posledním nábojem, poslední zbývající tank ve hře. No protože tady ta s je takový placený herec, tak uh, Demento se teďka rozhodl, že jakož mu zbývalo už docela málo munice po pátých bounce stovka, s -tovka, jo, po pátý APčkem, než by třeba střílel H. No, reálně, kdyby ta s teďka poslala H, tak se možná splešne sám možná se splešne sám. To nic nemění na faktu, že uh, Dementos chce Fadina na damage counter má 9292, docela zajímavý číslo 9292. Ale z objektivního, jinak tady jsem to pauznul přesně v moment, kdy bude střílet, husté, husté. Uh, jinak z objektivního úhlu pohledu je tady to hrozně riskantní. Já si to jenom takhle screenshotnu. Protože tohleto by se mi určitě nepovedlo znova. Tak. Uděláme si thumbnail na videjku ve videjku, takzvaně. Tak, výborně. Uh, je to samozřejmě riskantní, protože vidíte, že už mu tady uh, to prase píše, ať ho zabije. Je to riskantní a je to sobecký move, protože by se mu mohlo stát, že prostě by ho ta e nějak na random zabila, a přitom on mohou mohl zabít už tak půl minuty zpátky nebo může nedej bože třeba minout nebo bouncenout tu poslední ránu, kterou, kterou, by pak chtěl zabít tu stovku. Je tady tolik možností, jak tu bitvu prohrát, nebo jak, ji prostě trounout. Já bejt na já bejt na Dementosovou pozici, já asi sedu na toho Fadina a spokojím se s tím, že bych měl prostě skoro 9,5 tisíce damage, 9400. A... Uh ale Dementos je prostě based a Dementos chce <laughs> Dementos chce fadina. Takže uh, docela takový bounce simulator, 6000 nabouncováno, protože ta estovka je opravdu god gamer. Ta estovka si teďka říká, what the fuck, to děláme, on mi to chce dát, tak jo, díky, on je hodnej. No a tadyhle, tadyhle to bylo podle mě trošku riskantní, protože ukázal věž, já jsem, já si nejsem jistý, jak ta estovka s, s reloadem, no ale tady, v momentě, kdy tady to Ekyl vystřelilo, ten Fadin je asi docela v pohodě. A on má 6700 na a teďka já bych se hrozně smál, kdyby tu estovku bouncnul. Naštěstí, naštěstí se to nestane. A on se teda posledním nábojem zabíjí poslední tank. To znamená půlovka, to znamená Fadinova medaile, 6400 damage, 6700 na i jako dobrý tea time, no. Dobrý, dobrý dlouhování čajíku tady ta bitva. Každopádně je to suverénně nejlepší replik, který mi přišel za minulý týden a já jdeme to moc krát za takovouhle epickou bitvu. 9409. Uh, 9400 damage. Uh, MK, půlovka, pálečník, ocelovka, fadinova medaile, zničte poslední nepřátelské vozidlo v bitvě pomocí posledního zbývající granátu. A uh, samozřejmě High caliber, naprosto epický carry, skoro 420 tisíc zárobek, no a týmový tabulce naprosto strašným způsobem suveré, prostě, prostě hrál sám a to prase. Imagine, imagine, kdyby to prase dalo o jedno AP míň, Dementos by byl býval, možná měl 10 tisíc zemeč. Naprosto nádherná bitva. Já Dementos se moc krát děkuji za takovýhle juicy příspěvek do této divácké videosérie a moc krát mu gratuluju pravděpodobně Hall bitvě a pravděpodobně zatím jední z nejlepších bitev tady v té videosérii. Neříkám, že nejlepších průběhově, ale prostě byl to mím. Musíte uznat, že tady ta bitva byl mím. Ta estovka prostě pobavila. Ta estovka prostě pobavila. Takže tak, pokud byste i vy, i ty, pokud byste i ty, i ty měl nějaký, nějaký zajímavý replay, který, uh, který by si nám chtěl tady ukázat, tak samozřejmě můžete, můžete na, na, na Discordu tady v růmce replaye poslat svůj replay, nevidíte růmku replay tady, růmka replay, poslat svůj replay a ideálně tam napsat pár slov k té bitvě. Uh, a nebo mě do PMK opět poslat soubor s triplem, napsat pár slov k té bitvě. Pokud bude vaše bitva dostatečně dobrá, tak se uvidíme příští týden v pondělí. Vidíme se v příští týden v pondělí se všema s váma ostatníma, pokud se přijdete podívat na příští hashtag NDRT, já vám moc krát děkuji za sledování tady toho dílu, nezapomeňte hodit palec nahoru, nezapomeňte odebírat se zvonečkem, pokud neodebíráte, no a vidíme se teda příště u videjka nebo na streamu. Mějte se, zatím ahoj.